Máte v životě situace, která se vám ještě nepodařilo změnit, která byste rádi změnili a pořád ještě nemůžete přijít na to, jak? Máte v životě oblasti, o kterých víte, že je musíte dokázat transformovat, ale ještě jste nenašli ten způsob? A nebo máte v poslední době úspěch, radost, daří se vám a rádi byste věděli, jak tady tuhle energii expandovat ještě mnohem dál a vytvořit s ní ještě mnohem více? Čtyřdenní Foundation Class je trénink plný prostředků a procesů Access Consciousness, které nám ukazují, jak dosáhnout expanze a mnohem více nových možností a voleb v jakékoliv oblasti. A od pátku 1. května facilituju svůj další Foundation Class, tentokrát opět online. Je tady tohle ta možnost, na kterou jste čekali, vybrat si více a vytvořit ještě větší a ještě krásnější život? Tohle je vaše pozvánka.